Nacházíme se v období zásadních změn v globálním obchodu. Firmy dnes přizpůsobují své strategie rostoucí nejistotě a nestabilitě, které přináší nástup umělé inteligence, změny v obchodní politice, kolísání měnových kurzů i častější narušení dodavatelských řetězců. Dlouhá léta se stabilita považovala za samozřejmost. Dosud jste optimalizovali náklady, rozvíjeli se na známých trzích a spoléhali na osvědčené postupy. Dnešní realita je ale odlišná. Ekonomické otřesy naruší dosavadní řád a cena za nepřizpůsobení se neustále roste. V dnešní době je správa světových měn důležitější než kdy dříve. S expanzí na nové trhy roste nejen vaše podnikání, ale i rizika spojená s platbami a kurzovými výkyvy. V roce 2024 zaznamenali téměř 3/4 firem ztráty v důsledku neřízených rizik, přičemž v roce 2025 se tato nestabilita dále prohloubila. A právě v této chvíli vstupuje do hry Convera. Pomůžeme vám s bezpečným prováděním a přijímáním zahraničních plateb. Naše komplexní řešení správy světových měn podporuje mezinárodní pohledávky a závazky, adaptivní zajištění a bezpečné a efektivní platby ve 118 přijímaných a 138 odesílaných měnách. Díky objemu zpracovaných plateb, který v roce 2025 přesáhl 190 miliard dolarů, široké globální síti pokrývající stovky zemí prostřednictvím více než 500 bankovních účtů a spolupráci s více než 50 bankovními partnery po celém světě, vám Convera přináší jistotu i silné zázemí. Opírá se přitom o více než 60 regulatorních licencí, díky nimž získáváte spolehlivé nástroje, přehled i odbornou podporu, abyste mohli jednat rychleji a mít svá rizika pod kontrolou. Společnost Convera zjednodušuje, zefektivňuje a zabezpečuje mezinárodní obchodní platby, abyste mohli bez obav rozvíjet své podnikání i v dnešním nestabilním světě.